Dnes vám poradím, jak v programu Shotcut, který slouží k editaci videí, přidat logo do videa. Pokud jste nekoukali na minulý video, kde jsem ukazoval seznámení s programem a takovou jednoduchou, dalo by se říct krátkou editaci videa, tak doporučuji se na něj podívat. Nechal jsem si vlastně tady tu část, kde tady jedu na kole. Jo. A vy potřebujete mít logo a mít to video samozřejmě, do kterého chcete přidat. Takže já si tady otevřu. Tady mám logo. To je vlastně logo mýho dalšího webu, který stejně jako čisté PC tvořím už 10 let. Jmenuje se Autovýlet, tak pokud třeba jezdíte rádi na výlety na kole, autem, všechno tam je, YouTube kanál mám taky, takže tady je na něj odkaz. A můžete, pokud odebíráte i čisté PC, budu rád i za odběr tady mýho autovýletu. No, každopádně, teď máme tady to logo. Tady dole pod tou hlavní stopou kliknete pravou myší a dáte přidat operace stopy a přidat obrazovou stopu. Jo, otevře se vám tady takhle nová stopa. Teď dáte otevřít ten soubor. Otevřete ho a takhle ho sem vložíte. Tak. A teď potřebujeme si to logo upravit, aby nebylo takhle přes celý video, že jo. Když si ho takhle potáhnete, tak ho máte až na konec videa. Ale třeba pokud by ho někdo chtěl jen na kousek, tak stačí si vybrat takhle třeba od 20. vteřiny do 30. jenom to logo, aby tam vyskočilo. Jo. A teď tady dáme filtry. Tady dáme plus. A dáme velikost. Dáme vel. A tady máme velikost, poloha a otočení. Jo, a teď vy si to můžete zmenšit ručně, nebo si to tady nastavit v tom, jo. Takže můžete si ho takhle změnit a takhle si ho tady fouknout do rohu, jo, do pravýho. Tak většinou, aby to bylo podle mě nejlíp vidět, tak bych to dal doleva nahoru. Tak a teď vlastně tady mám to logo. Jo. A jediný, co stačí udělat potom, je kliknout na, kde to je, vyvedení. Tady si doporučuji opět ten hardwareový kodér, vybrat rozlišení, dáte vyvést soubor, shortcut návod, logo a dám uložit. Jo, a tady vidím, jak se mi to exportuje. Tak video už máme skoro hotový. Zabralo to 3,5 minuty. A logo je tam. Jo, takže pokud tento návod vám pomohl, děkuju. Pokud dáte odběr, napíšete komentář. Pokud třeba používáte v tomto programu jiný postup. A nebo budete toto video sdílet, budu za to moc rád. Takže u dalšího návodu se budu těšit. Ahoj.